Na přelomu 20. a 30. let 20. století Josef Sudek minimálně dvakrát navštívil Hradec Králové a pořídil soubor asi 60 fotografií. Ty zachycují staré město. Těžiště fotografií je ale v moderní architektuře. Ta myšlenka vznikla asi před 10-12 lety, kdy můj otec objevil vlastně tady tyhle ty snímky Josefa Sudka, architektury a vůbec míst v Hradci Králové, a rozhodl se uspořádat výstavu tady těchto těch fotek, nebo respektive výběru tady těchto těch fotek. A u toho já jsem ani nebyl, protože tehdy bylo 18 a měl jsem úplně jiný zájmy. Součástí knihy je výběr 42 fotografií. Podle autorů bylo pátrání po fotografiích Josefa Sudka téměř detektivní záležitost. Každá historická práce je detektivka, ale myslím si, že dva problémy, které jsou spojeny s dnešní dobou, a to byly peníze a autorský práva. To je spíš taková jako kuriozita, že vůbec ten Sudek, který v Hradci působil a fotografoval, že já jsem to objevil v jedné knížce z roku 39, že tam byly některé fotky autorizované Sudkem, takže jsem začal pátrat po tom, kde se ty fotky nacházejí. Byla to trošku detektivní práce. Pak se povedlo, no, takže jsme pak s tou udělali výstavu v muzeu v roce 2003, no a pak následoval takový dlouhý proces přípravy ty knížky, protože to bylo, mělo trošičku problémy a tak. Kniha je doplněna medailony jednotlivých staveb a lokalit, také mapou, rejstříkem i současnými fotografiemi dotčených architektur. Nechybí ani životopisný medailon Josefa Sudka.